Takže takhle to vypadá na Niagáře. Vidíme kanadskou stranu. Pod kovu to je větší část Niagáry na kanadské straně. A tohle to už je Amerika. Americká část Niagáry. Tohle vyhlídkový lodě. Tady most mezi Kanadou a Amerikou. No a pak nějaký to kasino a hotel, aby člověk po přírodních zážitcích mohl utratit nějaký peníze pořádně.